Takže čau lidi, zdravím vás Blue Cricket a dneska to bude moje první video a bude to ze hry Minecraft. Já vím, že to natáčí to hodně lidí, ale mě nic lepšího nenapadlo, takže s postupem času se pokusím nahrát nějaký lepší hry samozřejmě, ale to je teď jedno. A já budu natáčet survival, žádný hardcore, protože prostě klasika, začneme klasikou. Takže název si tady dáme třeba Blue Cricket 120 YouTube a sída dám třeba, co tu vidím, třeba v pokoji, já nevím, třeba plakát, budeme mít sít plakát. Tak a začneme generovat. Tak, já doufám, že budu že se spawnu v lese, kde bude hodně dřeva, že nebudu prostě u louky nebo u pouště, protože tam to nemám rád. Co mi to trochu laglo? Tak a džungle. No to jsem, přesně nechtěl jsem tohle, ale budíš. Aspoň jsou to stromy. Ale tamhle vidím už normální strom. Takže tam půjdu. A jdu dokopu tenhle strom. Tak. Oni jsou to docela dost vysoký, takže mi dají dost dřeva. Hop. Hop. A už je všechno, 9 dřeva, to je dobrý. A já se vydám tamhle, že to vypadá zajímavě. Když tak, jestli by se vám tenhle svět líbil, tak si můžete klidně dát stejný sít. Plakát. Normálně všechno malý, bez háčku, bez čárek. A tamhle vidím hned uhlí, no to je fakt bezvadný. Tak to, já si udělám dřevo, krafťák a styky. Ne, jsem udělal blbě. Zatím chci jenom krumpáč. Jo, a ještě chci sekyrku. Si dokopu tady ten strom. Ne, tak tu ten strom nechci kopat, to je ten hnusnej. Tak. Jdeme si pro uhlíčko. Jenom 2. No, na začátek dobrý. Na to, že hraju nějaký 2 minuty, tak docela dobrý. A tam vidím na další. Tady na těch skalách se dobře hledá uhlí docela. Myslím teda. Já osobně si to teda myslím. Co se mi to zase stalo? No nic. Jdeme tam. Jdeme. A tady je ho víc, takže dobrý. Uhlí je postaráno, aspoň na teď. V začátku je uhlí vlastně asi nejdůležitější surovina, protože to si upečete potom jídlo. S jídlem je to teda nejdůležitější surovina. Jídlo je taky docela těžký potom najít. Ještě jako po nějaký koblíky. Si udělám lepší nástroje a hlavně pec. Tak. Ještě jednu tu máme. Tak a jdu na kopání koplu. Takových 20, myslím, bude stačit.
Nevím, o čem mluvit. Při kopání cobblestoneu toho teda moc toho mluvit nejde. Tak já se tudy prokopu už ven. Já doufám, že to vede ven. Dobrý. Tak. A já se pokusím najít nějaký zvířata, ať uplatním svůj nádherný mečík, co jsem si právě vykraftil. A si rovnou asi udělám kamenný krumpáč. Se s tím nechci zdržovat, až bych našel třeba železo. A nebo lapis. Ale to bych musel jít hodně hluboko. Jo, hele, tamhle máme ovce, 3, takže to hned uplatním svůj bezvadný meč. Tak. Ani se mi to moc nelaguje na to, že generuju svět. A vidím, že je tu pěkný kráter docela. O, ty vole, no tak to jsem nechtěl zrovna. Zrovna jsem si v duchu říkal, že tam skákat proto nebudu. Ale bohužel Minecraft to tak chtěl. No. Někdo říká, Bůh to tak chtěl a já říkám, Minecraft to tak chtěl. Poslední ovečku necháme žít. Ježíš, proč to kopu krumpáčem, já jsem taky idiot. Tak. Ne, sakra. To je blbý. Tak. Tak. Já si dokopu tohle uhlí a ukončím to. Dobře, víc už to asi za dnešek nestihnu. Ty začátky jsou samozřejmě nudný. Ale já bych řekl, že v příštích pár dílech už to bude jenom samý dobrodružství. Vydáme se do dolů, tam budeme dolovat. A potom nás zabije pavouk. Takhle to já vám vždycky najdu dia třeba a zabije mě pavouk. A potom jsem tak líný, že už se mi tam ani nechce vrátit. Protože jsem třeba hodně hluboko byl. Čau, ovečko. Já tě nebudu zabíjet, nechám tě žít. Stejně už mám 3 vlny, vlastně 4. Tak, hop. Máme si tuto a hop, dolů, dobrý. Ale chtělo by to jídlo. Nějak ho tu nemáme. Tak teda dokopal jsem, takže říkal jsem, že skončím až dokopu tamto uhlí, ale ještě jsem stál z těch víc. Dokopal jsem tuto uhlí. Takže při příštím díle bychom asi mohli tady to vypadá docela pěknou a velkou jeskyni, takže jsme ji mohli možná prozkoumat. Aha, tak ona tady končí. Takže nebudeme zkoumat, vymyslím něco jiného. Třeba to nějak obzvláštním, nějakým módem. A já tam zahlít prase. Tohle, to mi neříkejte, že to byla prostě jenom ty vole, tak a to asi byla jenom vidina. Nevadí. Škoda. Tak dokopu ještě tohle uhlí a potom to ukončím. Tak. No tak. Uhlí máme na to, že je začátek, tak ho máme dost. A já tenhle díl končím tím, že si udělám postel. Takže hop. A příštím díle bychom si mohli postavit nějaký ten provizorní baráček. Takže já se s váma pro tento díl rozloučím. Já doufám, že se vám to moje první video líbilo. A dávejte lajky, odběry, dobrý komenty a čau.